Vítejte u našeho dnešního pohledu do hloubky. Tentokrát se zaměříme na něco, co je docela klíčové pro podnikání ve Španělsku. Na co konkrétně? No, na pokuty spojené s DPH. Máme tu nějaké podklady, které popisují, co se stane, když firma, řekněme, zmešká termín pro přiznání nebo platbu. Aha, jasně. Chtěli bychom ten systém trochu rozklíčovat a hlavně zjistit, jak se vyhnout zbytečným problémům a nákladům. Je to tak. Ve Španělsku se opravdu nevyplácí brát DPH na lehkou váhu. Ten systém sankcí je celkem přímočarý, ale je fakt dobré ho znát dopředu. Aby nebyly firmy překvapené, že? Přesně tak. Aby se vyhnuli těm nepříjemným překvapením, jako jsou dodatečné náklady. Tak se na to pojďme podívat. Co třeba ta nejběžnější situace? Firma podá přiznání pozdě nebo zaplatí DPH se zpožděním, ale pozor, použije k tomu ten jejich NRC kód. Ano, to je to platba ze španělského bankovního účtu. Přesně. Jaké jsou tady následky? No, v takovém případě se uplatňuje systém přirážek k té dlužné dani. A ty postupně narůstají. Jak moc? Pokud se zaplatí do 1 měsíce po termínu, je přirážka jenom 1%. To je ještě docela málo. Ale za každý další měsíc zpoždění se přidává další procento. Až do 12 měsíců. Takže když se zpoždím o 4 měsíce? Tak to znamená 4% přirážku. Jednoduché počty. A co když to zpoždění, nedej bože, překročí rok, 12 měsíců? Pak už je to horší. Ta sankce skočí rovnou na 15% z dlužné částky. 15%. Ano. A co je důležité, k těm 15% se navíc začne počítat i úrok z prodlení. Ještě úrok navíc. Jo. Ten se obvykle pohybuje tak mezi 2 až 5% ročně. Takže ten dluh může dál hezky narůstat. Dobře, tak to byla platba ze španělského účtu přes ten NRC kód. Ale co když firma platí DPH ze zahraničního bankovního účtu? Tam se prý situace liší. Ano, a to výrazně. Tam jsou ty sankce podstatně vyšší. O kolik? Mohou dosáhnout 5%, 10% nebo dokonce i 20% z dlužné DPH, zase podle toho, jak dlouhé je to prodlení. Páni, 20%. Proč takový rozdíl oproti té domácí platbě? No, pravděpodobně to prostě odráží preferenci španělské daňové správy pro platby přes ten jejich domácí systém s tím NRC kódem. Je to pro ně jednodušší? Asi jo. Je pro ně snadnější takové platby sledovat a spravovat. Ty vyšší sankce u zahraničních plateb můžou, víš co, naznačovat, že správa vnímá tyhle transakce jako administrativně náročnější. Nebo možná i rizikovější. Rozumím. Další věc. Opožděná registrace k DPH, to je taky častý problém. Hrozí pokuta hned, jakmile zjistí, že se firma zaregistrovala pozdě? Zajímavé je, že obvykle ne, aspoň ne hned. Ta správa zpravidla neuděluje samostatnou pokutu čistě jen za to, že ta registrace proběhla pozdě. Takže se nic neděje? Ale pozor, to neznamená, že by se na to zapomnělo nebo že by to bylo bez následků. Vůbec ne. Jak to tedy je? Ty sankce se prostě objeví později, v momentě, kdy firma začne tu situaci napravovat, když podá dodatečná přiznání a doplatí daň za to období, kdy už měla být registrovaná. Aha, při té takzvané regularizaci. Přesně tak. Takže ty finanční důsledky se vlastně jen odloží, ale nezmizí. Určitě přijdou. Dobře. A co další povinnosti, které s DPH souvisí? Mám na mysli třeba ty různé reporty, souhrnná hlášení, intrastat. Ano, ESL hlášení, intrastat. A hrozí postihy i tady, když se to nepodá nebo podá pozdě? Určitě ano. Ty podklady, co máme, potvrzují, že i nesplnění těchto dalších reportovacích povinností může vést k finančním sankcím. Takže nestačí jen platit DPH. Přesně. Celá ta agenda DPH je takový propojený systém. Když se zanedbá jedna část, může to mít dopad jinde. Finanční dopad. Je tu ale prý i nějaká pozitivní zpráva nebo spíš možnost, jak tu pokutu zmírnit, když už k ní dojde. Něco o slevě. Ano, je to tak. Je tam potenciální sleva, pokud firma tu udělenou pokutu zaplatí v termínu, který stanoví daňová správa. V tom dopise, co pošlou? Přesně. Tak může být výše té pokuty snížena až o 25%. Čtvrtina dolů. To je docela podstatná úspora. To ano. Zní to dobře. Má to nějaký háček? Má, samozřejmě. Tahle možnost slevy obvykle neplatí, pokud se celá ta záležitost dostane až do fáze daňové kontroly. Aha. V takovém případě můžou být naopak ty konečné sankce ještě výrazně vyšší. Takže rychlá reakce a včasná platba pokuty se vyplatí hned dvakrát. Ušetří se a předejde se možná ještě větším problémům.
Tak jo, pojďme si to tedy nějak shrnout. Co jsme se rozvěděli? Sankce za pozdní platbu DPH ve Španělsku se stupňují s časem, to je jasné. Čím déle, tím hůře. Platba ze zahraničního účtu je výrazně dražší než z domácího. Pozdní registrace sice není pokutována hned, ale ty následky přijdou později, při té regularizaci. Přesně, nezapomene se na to. A nesmí se zapomínat ani na další hlášení jako intrastat nebo souhrnná hlášení. Klíčové je prostě platit včas a podávat všechno včas. A když už ta pokuta přijde, její rychlé zaplacení může ušetřit čtvrtinu částky, pokud se tedy nečeká na kontrolu. Ano. Takže ten hlavní vzkaz je asi jasný. Dodržovat termíny je ve Španělsku v oblasti DPH naprosto zásadní. Naprosto. A možná na závěr ještě jedna taková myšlenka k zamyšlení. Povídejte. Co nám ta struktura těch sankcí, hlavně ten velký rozdíl mezi platbami z domácích a zahraničních účtů, vlastně říká? Může to třeba naznačovat priority té španělské daňové správy. Nebo možná nějaké administrativní výzvy, kterým čelí při správě DPH u firem, co působí mezinárodně. O tom by se dalo přemýšlet.